Já vás tu nechci, já to chci udělat po steltovsku. Počkejte, hoši, co jste? No, skauti. No dobrá, tak pojďme se teda tady podívat. Ale počkám si, až bude zase den. Tak, a ještě půl hodinky. Dobře. Tak. Vidíš zombie? A, zdravím, pěkné počasí, že jo? Jo jo, ale určitě tady bude nějaká bouře, co nevidět. Nepřátelé katedrály jsou všude. Jaké jsou tady drby, které jsi slyšel? Slyšel jsem, že... Ježišmarja, nějaká výprava. Výprava jde dobře. Za chvíli přineseme mír a jednotu do LA Boneyard. A ostatních komunit. Není to skvělé? Kdo je další na listu, kteří vlastně dostanou mír a jednotu? S tím ti nemůžu pomoct, bohužel. No, musím teď meditovat. Meditovat v dobro mastra. Prosím, omluv mě. O velký mastře. Povzvedni náš svatý plamen. Aha. Tady nějaký lotr. Jo, co chceš? Chlape, sakra, chci si jenom promluvit jako normální lidská bytost. Tihle zombíci mi trošičku nahanějí strach. No na to ti neskočím, chlape, co opravdu chceš? Nevšiml si, co se tady stalo někdy nějak tak okolo? Dostáváme se opravdu do války. Chystáme se zachránit svět. Tak, abychom ho mohli naplnit mírem a jednotou. Válka? Kde je první krok? Slyšel jsem, že se budeme pohybovat na sever, nebo tak nějak brzy. Neřekli nám, kdy máme tady tuhle tu sračku očekávat, ale to, co děláme my, určitě zabere hodně času. Musíš být pošuk. Protože tady asi moc... Zdravím tě, příteli. Mastrova vize mě opravdu... mě poprvé donutila žít nebo něco takového. Můžu s tebou sdílet můj příběh? Dobře, pokračuj. Byl tady jeden muž, který kdysi byl plný hněvu a skoro umřel, ale nyní vzývá mastra, vzývá svatý plamen, vzývá Ježišmarja, vinohrady života. Uí! Aha. No dobrá, co mi povíš ty teenagere? Ký kvasimodo spíš. Zdravím, pane, potřebujete meditační květinku? Ano, samozřejmě, dítě. To je skvělé. Nechti mastr žehna a předává ti květinu. Co to je za květinka? To je to, co měl jeden z těch mutantů, aha. A tady tohle děcko. Zdravím tě, příteli. Jo. Kecej, říkáš mi to samé, co tady ten, no, tak vypadá to, že... Tady nic. Tady asi nic normálního nebude. Tak se teda půjdeme podívat do míře, jestli tam něco teda zjistíme. Měl bych najít asi tu Lauru. Ale kde by mohla být teda? Počkej, tady se mi něco vybavuje, že... Tady je! Tak, tady tě máme. Zdravím tě, bratře. Jak ti můžu být k dispozici v tomhle dobrém dnu?
Jmenuješ se Laura? I most certainly am. Did you want something? No to určitě jsem. Potřebuješ něco? Posílám je Nicole, abych si s tebou promluvil. Nicole? I'm so sorry. I don't believe I know anyone by that name. Nicole? Omlouvám se. Nemyslím si, že bych znal někoho tohodle jména. Ale znáš. Řekla mi, abych ti pověděl Red Rider. I'm sorry. I just don't know. Follow me to a place where we can talk. Omlouvám se, já nevím. Nasedujme do nějakého bezpečného místa, kde si můžeme promluvit. Tak fajn. Tak fajn, děvucho. Kde ty kroky teda povedou? Už tam klikám. Pokud si dobře pamatuju, tak je to tady do téhle z té místnosti. Tak, co mi teda povíš, Lauro? So, what can I do for you now? Takže, co pro tebe můžu udělat? Rád bych pár otázek. Make it quick. Dobře, tak ale rychle. Co jsi zjistila o Mastrovi? Not much. The children worship him. And sometimes a huge vision of him appears in the main nave of the church. Nic moc. Děti ho tady uctívají a někdy dokonce i jeho vize se objeví tam na hlavní scéně v tomhle kostele. Myslím, jako tam, kde vždycky stojí ten farář a jo, já nevím, jak se tomu správně říká, nechodím do kostela nějak často, takže nevím, jak se tomu tam říká. A takže je teda opravdový. Yes and no. I snuck up to the front one day, and I found a strange mechanical device with a lens under the altar. Ano i ne. Jednu se mi povedlo proplížit se až úplně dopředu a viděla jsem zvláštní mechanické zařízení z paprsky pod oltářem. Pravděpodobně nějaký holoprojektor nebo něco takového. So, I'm pretty sure this master is flesh and blood. And I also think I know where he is. Takže si myslím, že master je krev a maso. Takže jsem si určitě jistá, že master je z masa a krve. A taky bych měla vědět, kde je. Kde? Every once in a while, Morpheus will go through a secret staircase leading below the church and he enters a secret door with some kind of a key. I think the master is down there. Pokaždé během nějaké chvilky Morpheus jde skrz tajné dveře u schodu, které vedou pod kostel a potom vstoupí do nějakých tajných dveří s nějakým typem klíče. Myslím si, že tam dole je master. A víš, kde ten klíč by mohl být? Well, I'd say he keeps it on him. Myslím si, že ho má u sebe. A můžeš mi ukázat, kde ty dveře jsou? Well, of course. No, samozřejmě. Ale rád bych se tě zeptal na nějakých pár otázek ještě. Okay, but we have to hurry. Jaké jsou plány dětí? The children are setting up hospitals all over the place. I think they're trying to get people to trust them. Děti tady vlastně zakládají nemocnice po celém tomhle tom místě. Zdá se, jako by si snažili získat důvěru lidí. A pomáhá to? Oh, it sure looks that way. I mean, people are flocking to their church. Can't they see it's a fake? No, jsem si jistá, že to tak funguje. Myslím tím, že hodně oveček se tady seskupuje u jejich kostela. Co pak oni nevidí, že je to fake? Jak je můžu zastavit? Find the master and stop him. Najdi mastra a zastav ho. Já určitě ho zastavím. I sure as hell hope so. Now any questions? Ne, už ne. Teď mi ukaž prosím tě ten tajný vchod tomu, tam kde chodí ten Morpheus. Děvče? Já si myslel, že mi ukážeš ten průchod. Haló? So, what can I do for you now? Okay, but we have to hurry. K
Kde je ten tajný vchod do toho? It's not the inner sanctum you want to enter. I've followed Morpheus down a back secret staircase. The guy activates a secret door at the bottom. Můžeš mi ukázat ty dveře? Well, of course. Tak dobře, tak pojďme. No, hurá. Teďka trošičku jinak ten rozhovor jsme spolu vedli, ale v podstatě jsme mluvili o tom samém. Když dopadně mě tady serou tíhlensti, blbouni. Stůjte tady a nesledujte mě. Já chci potom za Morpheusem nahoru dojít a vzít si od něho ten klíč. Zůstaňte tady, pro boha. A hele, tady. Sledujte, nasledujte. Jednota. Modlete se. No pěkné, to bude Morpheus určitě, tohle nebude master. Jo, tady. Jenom Morpheus má klíč tady těmhle s těm dveřím. Musím teďka odejít a dát Nicole vědět, co se tady děje. Dobře. Dobře. Díky za pomoc. Já se postarám o zbytek. Takže Morpheus. Pokud se nepletu a pokud si pamatuju dobře, tak by se měl nacházet v nejvyšším patře. Tak, tady máme Nightkina, no, neviditelní supermutanti. Vidíte, skoro není vidět. Kdyby se nepodrbal a nešlo vidět v těch dveřách, tak ani nevíme, že tam je. Jej! Takhle ne. Takhle ne, pane bože! To jste se posrali trošičku, ne? Já jsem věděl, že tu nemám brát ty parchanty. Tak, super steampack. A pojďte, hoši. Já vám ukážu. Vypadá to, že k Morpheusovi se asi nedostanu. Po steltovsku. Tak. A možná, že když toho Nightky nasejmu, nebo oni potom možná ti všichni tady chcípnou, tak potom bych už se měl dostat k tomu. Nějak víc po steltovsku. No, knockoutoval? Ne, knockoutoval. Ale jo, knockoutoval. Zabijte ho! Nebo je, ty Nightkiny, neviditelné. Au! Tak, pojď. Neviditelný, ale stejně slabý, jak všichni ti blbouni. Tady tenhle, ten je s náma, nebo kdo to je? Protože pokud nejsi s náma, tak si proti nám, logicky. Dobrá, zabili si ho oni sami. Proč ho nemůžu trefit? Jo, nemám nabito. Teď mám teprve nabito a odjištěno. Tak, teď ho doděláte už snad, ne? Nightkin byl zabit, dobře. Tak, a zůstaňte tady, pro boha. Nebo nebyl to Morpheus, ne? Nějakej Dane to byl. Měl. Ripper. Taková užitečná pilka v boji na blízko. A tak vzhledem k tomu, co mám já teď u sebe, tak... Tak v pohodě teďka, takže já si zase dám tohle na sebe. A opovažte se... mi to teď tady pokazit. Pokazili. Pokazili jste mi to, hovada. Tak vypadá to, že to od Morpheuse budu muset získat násilím a potom už zbytek hry budu muset být opatrný. Kam jdeš, pro boha? Se mi tady tohodle hňupa, no. Ježíš, tu jsou třetí najtky. Bych řekl, že se budu asi muset vylečit. Než vlastně si něco dovolím ku ním. A co, s tím paku mám dost, ne? Ježiš,
Ježíš, co já dělám, tohle ne. Tohle. Proč to mám na poslední? No, to mi přeskočilo zase tohle. Pomocí kolečka. Dobrá. Pane bože, chlape, kaj ty furt chodíš? Běž mu pomoct. Ježíš Maria, co to byl za ohnivý tanec? To mi připomnělo Blada. Totálně. Tak. No. Vypadá to, že fakt to tady nezískám po dobrém, takže budu muset toho Morfeuse zabít nejprve. Smrt nepřátelů Mastra! Jo, tak pojď. Smrt mým nepřátelům. Zas tu jsou tři. Ty, já to nezvládnu sám. O, a tady jde Morfeus ještě. Kráčí si to tu. Jako štramák. Co to máš, chlape? Ježiš! To jste nemohli umřít tam předtím. Tak tohle je v prdelí, dámy a pánové. Tohle asi nezvládnu sám, to jsem si možná toho ty chatu měl vzít sebou. Jak zkusím, tady to není zas také těžké. Tři nightkyni, jeden človíček. Človíčka hnedka tady usmrtím. Neusmrtím. Nah. Kam pak zdrháš? Už se bojíš, kype? Jo, zabij si svého. Tak, znovu Nightkin, pojď. Nightkin. Dáme ti Nightkin, Nightkine. Tak. Jawajs! Dostal jsem úžech! To byl úžech jak svině, dámy a pánové. Tak, znovu se vylečíme. Na 102, ty já už mám tolik? 101 dalmatýnu, tak. A pojď. Já ti ukážu ty hajzle. Ten mě tam sere vzadu už, ale moc mi neubírá. A teď ještě ty. Potom samotný Morfeus. Ale fuj. Ale fuj. Ty jsi taký chuj. A znovu. A znovu. A teď Morfeus. Tak, ty asi nejsi ten, který podává ty tabletky. Ne. Ale asi jsem zabil tvoje já v Matrixu teďka. Tak jo, teď se vrátím zpátky tady do tohohle oblečku. A teď už budu doufat, že se nic nestane. Tak jo, ty mi dej oba dva klíče. Aha. Já jsem moc těžký, tak já ti dám tady tohle. Polovičku věcí dáme pryč. Stejně už to k ničemu asi nepoužiju. Tohle. Psycho. Maria, kde jsem získal tolik pičovin? Tohle dáme pryč. Budu doufat, že se mi to nerozbije, ta zbraň. Ty Radoweje nebudu potřebovat. Ani Radexy, ale... To mi nic neubírá. Z toho místa. Tohle už nebudu potřebovat. Stealth boja, tež asi ne. Elektronický zámek už tež nepoužiju, protože Mariposa Military Base je už za náma. Já si mezi tím vemu tohle. Tak. A kde máme ten klíč? Tady je jeden klíč. A kde je ten druhý klíč? Do píč. Tady je. A teď se zase převlíkneme zpátky. No dobrá, takhle se to tež dá obechcat. Takže mi tady něco zvyšuje i power armor, co se týče nosnosti. No jo, no, teďka už nemám zase
sílu Heroic. Dobrá. Ještě se mrknu, co je tady v téhle truhle. Power Fist a Tesla Armor. Podle všeho asi nejlepší jako zbroj, která vás jako ochrání od laserových nebo energetických zbraní. A mě to jak prdu. Protože teďka to chci už udělat po steltovsku. Dámy a pánové, tak teďka už nastal čas teda to tam jít konfrontovat. Ježišmarja, kde jsou ty schody pro boha? Běž dolů. To je taká chujovina, že nemůžete přes stěnu kliknout na ty schody, když víte, že tam jsou. No dobrá. Takže které to teď ale byly ty... Který těch, teďka z těch klíčů je ten k těmhle s těm dveřím? Tenhle? Zkusíme. Odemkl si dveře. Dobře, tak je otevř ještě. Tak, pokud si ale pamatuju dobře, tak tady... Hele, tady je Nightkin. Odejdi nebo zemři! Můžeš mi tady... Ježišmarja, doufám, že jsem teď neudělal pičovinu. Chtěl jsem ti dát jenom kompliment! Ne! Kurva! To jsem trošku posral. Kde to mám uložené? Já jsem s ním neměl mluvit, on by mě nechal projít určitě. Ten cip. No dobré, no. Tak ještě jednou. No dobré, jsem nahoře. V pohodě, všichni jsou mrtví, Dave. Tak jdeme. Tak si zase zopakujeme ten sestup dolů. Ne, špatné patro. Špatné schody. Myslel jsem tady tyhle schody. A ještě jednou. Tak, dobrá. Takže znovu ty dveře, takže hnědý to byl, že? Jestli teďka dám ten druhý, tak to bude dobrá chujovina. Ne, dobrá. Tak, raději to uložíme znovu. A teď si musím dát bacha na toho Nightkina. Můžu tam vlézt? Ha, v pohodě. Hele, tady se nám valí nějaká knížka. Ale nemůžu ji sebrat, protože nemám kapacitu. Informace o nějakých těch štítech. Počkej, to si chci vzít, ale... Tak a zpátky. Big Book of Science. Aha. Dobrá. Dobrá, teď si říkáte slepá ulička. No. Jo, kdybychom měli Katiu, tak nám tady řekne, že se jí něco nepozdává na téhle knihovně. Jo, je tady něco velice divného na ní. Takže když dáme science, nestane se něco? Nic se nestane. Ale tady je něco, na co můžeme kliknout. Tady tahle stěna je taková trošičku divná. Když bychom chtěli otevřít... Tak dveře jsou zamčené. Tak buď teda ji zkusíme, nebo počkáme. Ano, počkáme, dámy a pánové, tak. Chtěl jsem říct, že buď to zkusíme prostě vypáčit, anebo počkáme, až tady pán, jak se jmenuješ? Jo, prostě tady ten člen dětí katedrály nám to otevře. Tak, a teď jsme v pohodě. Jsme maskovaní, dámy a pánové. A teď si představte, že kdybychom tady měli vlastně teďka zase power armor, jo, tak se nám bude strašně blbě utíkat. Co jsem to řekl?
Kdybychom tady měli teďka power armor, dámy a panové, tak tady na nás prosím tahle starostlinka. Jo. Na nás zaútočí stejně jako tady Kentaur. Jak se tady tahle potvůrka jmenuje, což jsou vlastně dací parchanti, kteří se většinou vyskytují právě s těmi supermutanty. Tak, tady nám hlídkují dva supermutanti, tak já doufám, že mě nechají projít v pohodě bez povšimnutí. Schválně, uvidíme. Stoj! Stoj! Co tě tady přináší, nebo přivádí? Jsem tady s důležitým biznisem. Nemáte žádné právo mě zastavit. Můžeš projít, ale příště nasleduj správné procedury. Dobře. Tak se potom uvidíme, nebo ne. Žehnám vám, bratři. Takhle, musím přece s něma splynout, musím být jako jeden z nich, musím se chovat jako nějaký ten, který to tady prostě tež uctívá. Získal jsem za to 750 experience pointů, za to, že jsem blafoval. Tak, druhé patro. Tak, co tady máme? No, ty vole, to tady vypadá trošku dosti masakrózně. Zkusím si tady s něma promluvit. Jenom tady sleduji ty blázny. Nemluv se mnou. Aha, to je nějaký, no jo, bláznivý vědec. Zdravím tě, bratře. Co tě přivadí do tady našeho malinkého rohu ráje? Jsem tady, abych zkontroloval pokrok. Nejde to dobře. Stříkli jsme FIV přímo do... Cože? Pineal gland, to fakt jako nevím, co ani česky, ty vole, já nejsem žádný medic, takže tohle fakt vám nepřeložím. Ale nedostáváme žádné výsledky. Tak co kdybys to zkusil dát přímo do amygdaly? To náhodou vím, co je. To je část ve vašem mozku, nebo někde tam pod ním, pokud si pamatuju dobře, jak jsem to schválně študoval, co je amygdala, takže co kdybys to tam prdnul? No to je super nápad, tohle musím hnedka vyzkoušet. Za málo. Dobře, a hele, vidím, že tady už mají nějaké pokusné subjekty. Takže bych je zkusil osvobodit. Zkusíme a uvidíme, co se stane. A jsme volní, yeah! Oh. Byli zabiti. Že by v sobě měli nějakou pojistku, která jim brání v útěku? To mě říká, že tady mají ty výbušné náramky jako v případě Falloutu 3, když jste byli otrok a utekli jste z Paradise Falls. Nebo to je něco zabudované u nich psychicky? Co mi ještě o tom povíš? Jaký je tady... Jak jde postup? Jaké výsledky vůbec dostáváte? Mastrova pravda je odhalena, která... Aha, takže oni vlastně tady těma pokusama... Oni mají teďka psychické schopnosti, ti lidi. Nebo ne, on má psychické schopnosti. A tady tyhle z ty... Ubohé duše jsou šílené tady z toho. Kde je držíte? V místnosti na severozápad odsud. Je tu něco ještě, s čím bych ti mohl pomoct? Ne, to je všechno. Ještě, vole, kdybych řekl, jo, co je FIV, tak, vole, jsem hnedka prozrazený, vole. Takže ne. Takže děkuji. Děkuji za to, že jsi mi to řekl. Půjdu si s něma hnedka tady pokecat. Hele, tady se někdo školí, jo? Ti parchanti jsou tady, co mají ty psychické nějaké schopnosti. A co mi tady povíš ty?
Naše mise zachránit lidstvo vyžaduje víru. Modli se s náma. To víš, jo. Amen. Co to bylo za zvuk? Takže co máme tady? Co mi můžete povědět tady vy teďka? Gideon. Normálně vypadající člověk. A nosí nějakou korunu? Jason je žijící bůh. Já. Ty jsi někdo z ten... Jo, počkej, schválně, něco zkusím. Ano, ty zdi jsou živé. Zdi jsou živé, aha. Ostatní jako ty jsou v té zdi? Aha, takhle. Meeting duší. Rozpustili se s ochranou mastra. Aha, chápu. Jak můžu sám sebe chránit před mastrem? Aha. No, chtěl bych se připojit, ale kde můžu získat tady tuhle tu věcičku, kterou máš ty na té hlavě? Dám ti, musím ti dát, co nemusím. O, děkuji. Získal jsi tisíc bodů zkušeností za to, že jsem... Já jsem to získal? Aha! Tady tohle to zvláštní udělátko. A teďka vlastně, kdybych se chtěl utkat s tím mastrem, dámy a pánové, tak mám vlastně teďka takovou ochranu vůči jeho psychotickým útokům. No dobrá, dámy a pánové. Tak jo, nastal čas se dostat teda ještě do nižšího patra. Podívat se, co je tam. Takže, třetí patro.